Tak, čau ty lidi, zase po dlouhé době se ozýváme, tady Honza a Milan. Ahoj, ahoj. Hlasíme návrat, už jste dlouho o nás neslyšeli, neviděli právě vůbec nic. A Milane, proč to vůbec tak bylo, nevíš? Nevím, nebyla nálada, nebyl čas, měli jsme toho celkem dost. Měli jsme toho dost. For free, jak se říká. Tak, říkali jsme ve videu, že prostě budeme po Minecraftu, po Brně budeme hodně natáčet, ale prostě navalilo se hodně práce, počkejte, tady musím dát stopky, hodně práce a prostě Milan neměl čas, já neměl čas, neměli jsme se čas domluvit a měli jsme pro vás velké překvapku, že jsme pro vás spustili server. Doufám, že se vám líbí a určitě v brzké době vám tam spustíme nové hry, už za chvilku budou hotové, Milan tam ještě něco dodělá, já taky a stavitele taky a budeme pomalu tam přidávat nové hry. Pokud někdo chce nám pomáhat ve stavění, pošlete nám e-mail, všecko se dozvíte na našem serveru a admini vám odepíšou, jak se k nám můžete dostat. Takže asi tak, budeme začínat natáčet zase, nebude to takové aktivní, jak to bylo kdysi, ale budeme se snažit, prostě jak vyjde čas, prostě bude volno, budeme mít oba dva čas, tak něco natočíme pro vás, že jo Milane? Určitě. Proč máme novou sérii? Vyšla 1.6.2, tak jsme se rozhodli, že prostě si dáme úplně nový svět, ať prostě už jsme se nechtěli vracet k starým sériím, protože už na to nemáme ani chuť, tak chceme to rozjet znova. A co budeme natáčet? Budeme natáčet určitě Hunger Games, nervujeme se, tohle s novou sérii. A možná už nějaký mod, ale nevíme, jak to spustit. Ještě Milan tady něco mluvil o čarovném Minecraftu nebo něco takového. Zkuste nám napsat do komentáře, co byste rádi viděli. A pokud byste něco chtěli, tak napošlete i odkaz na návod, jak se to zprovozníme na serveru, ať víme. Takže pište nám všechno, budeme to číst, budeme odpovídat. Pokud nebudeme odpovídat, tak vám odpovíme ve videu. Takže nebudeme to zdržovat, půjdeme hrát. Jsme v novém světě, vůbec nevím, co nás čeká. Milane, já bych to nechal na tobě, ty nás budeš velet, co budeme dělat a kde se usídlím v zimě. A ty asi v poušti, takže něco mezi tím, co? No, určitě. Dobré, tak se podíváme něco. Jsou tady koníci, jsou tu nové věci, vůbec nevím. No, a já bych chtěl ještě tady nějakým lidem vzkázat něco. No, povídej. Takovým fanouškům, co tady k nám dávají dislikey, že už netočíme, nebo co to tam psali za kraviny, takový. Já se popravdě přiznám, já už 2 měsíce jsem nebyl na YouTube. Moc jsem lidem neodepisoval, vůbec nic, neměl jsem. Proč jsme nezabili ty kravy? To je maso. Jo. Tady kecáme. Zabijem si, jo, já opravdu jsem 2 měsíce nebyl na tom. Na YouTubeku vůbec jsem neodpovídal, nenatáčel jsem, nic jsem nestříhal, neměl jsem chuť, prostě ten server nás jako vyčerpal úplně do sitosti. Takže já vám trošku dám hlasitost, ať to slyšíte, sound. Pojďte vymrchy. Jež mi to mluví, jak to? Tak vydrželi jenom ti odolní, no? Milan, no. Stopni si na chvilku natáčení, teď si nejsem jistý, jestli mi nahrává zvuk, takže my to za chvilku spustíme znova, takže čau. Tak lidi, jsme zpátky, zjistil jsem, že jsem nenahrával zvuk od Milana, ale před chvilku jsem to asi stříhl, takže jste poslouchali zvukovku od Milana, takže budeme pokračovat teďka, by to mělo normálně fungovat. Takže kde jsme to skončili? Tady, zabíjení krav, tak musíme nějaké zabít. Jo. Já udělám dřevo. Udělám kraftovací bednu. Jo, já se podívám, je tu kráva, dívej se, my tu máme poušť a hned džungli. Jo, a jinak říkáme, tady je nový update 1.6.2, jsou tu koníci, vůbec nevím, kde se nacházejí, jsou tu nové itemy, vůbec nevím, jak se to kraftí, takže zase to bude něco nového. Ty Milan, vůbec víš, jak se to dělá? Co? No jak se kraftí věci? A jaký? Já vůbec nevím, jaký tady jsou nový. Já tady ne, ale tady to je pěkné to prostředí, tady poušť. Jo, tak tady se můžeme usídlit někde, tu je jeskyně nějaká. No ale právě moc pod spawnem nám nepůjde nic stavit, víš? Takže bychom se trošku měli dál od spawnu. Tu je uhlí a železo, tak pojď za mnou. OK. Ježíšmarja, mi to trošku... No ale my nemáme světlo, co tam chceš zase hrotit? To je jedno, tady si uděláme krumpače. Máš krumpač? OK. No teďka mi to trošku rozhodilo to natáčení, že jsem nevěděl, že nevím, kde co je. No ale, nevím, co teďka mám mluvit, já tady aspoň posekám ty krávy blbé. Jo. Určitě nám pište, co by se měli natáčet a nějaké ty návody na nějaký ty módy. Ach jo, určitě, jestli chcete, já nevím. Vůbec nevím, o čem budu mluvit, Milan, vůbec mě nenapadá, už jsem trošku vypadl z tempa Nevím, o co go. Co je nového ve světě? To jsme dva. To seš dva. Mám taky krumpáč? Ne, ty já ti udělám kamenný. Jo, on je hodnej, on mi dělal kamenej. Tak jo. OK. Takže já... Hej, tu je krav docela požehnaně, to by se měl využít, ne? Ty se zatím těž, já tady posekám... No dobré, máš, mohl bys udělat meč, jeden? Já bych tady posekal ty krávy. Dobré, můžu ti udělat meč. OK. OK. Doufám, že ten zvuk nahrává, a jestli ne, tak já budu plakat. Tak. A pak udělej nějakou troubu a pak to ošmělíme. Hej, to je železo, troubu mám přece vedle sebe. Jo, jo, já vím. Milane, mohlo bys tam potom vytěžit tady to železo, co tady je? No, však tady toho je spoustu. OK. Takže lidi, já jdu nahoru. Jo, a můžete nám napsat, jak tahle série by se mohla jmenovat. Ty vole, ta krava je pěkně splašená. Ta je něčím nadopovaná. Pojď, pojď. Jak by se tahle série mohla jmenovat a co v téhle sérii máme udělat? Jako, jaké úkoly jako by se měl udělat jako přednostně? Jako, třeba, jako, já nevím. Jestli hned za drakem, nebo co tady mám postavit, jestli máme postavit si nějakou chaloupku, nebo vzducholoď, nebo něco prostě nám vymyslete a asi tak. My to uděláme. My to uděláme, he, chicken tady plave. Oh, pěkné. Creeper. No, chtěl by to nějakou postel, co? Mm. Ty, ale masa máme dost teda. Pojď, pojď. Je bouchol. Akorát bych si zahrál i Hunger Games, člověče. Tak říkám, nebudeme natáčet tak moc často, budeme se snažit, prostě jak bude čas, prostě jsme dospělí, máme práce a prostě není tolik času a už jsem to říkal tisíckrát, jak jeden má čas, tak ty vole, tak druhý nemá čas a jak je to vždycky naopak. No dneska nám to krásně vyšlo, je neděle, slunečno. Dneska je neděle? Ježiš, sobota je, člověče. Takže je sobota. Takže co, Milan, jak to vypadá? To mám uhlí. OK. A i železo. OK, boss. Já bych to tady nějak potěžil, tady je taky železo, člověče. Já vím, tam to je spousta. Spousta. Já bych to tady potěžil, prošel bych tady tu mapku, co a jak, co tu je. Jo. Určitě napište do komentářů, jak se chytají konicí, protože já vůbec nevím, jestli na seno. Nebo dažím mrkvičku, papričku, vůbec netuším. No, to nevím. Vůbec to nemám nastudovaný. Já mám nastudované, jak se používá... Co? MC Edit, nebo jak to je? Word Edit, prostě máme sekírku a všechno si stavíme příkazama a teďka už jsme úplně všechno zapomněli. To jo. Tak, Mílo, pojď postavit troubu, ať máme maso. Mě už docela ubývá. Dobrá. Žádlo. Takže. A už je tma, no, to nejde. Jo, já nemám kameny, tak moment. Potřebuji jich 9, že? Jožišmarja, on ještě tam udělá třeba železnou pecku třeba. No. To nemusí být vůbec špatné. Parara, tarara, no a tady bude náš pokojíček, jo, to bude hezký. Ne, to bude tvoje samotka. Dej to tady dovnitř a tady se potom zavřeme, ať nám tady creepeři nechodí nebo něco. Tak a tam je, vidíte, too many items, ale to stejně nefunguje, protože máme zablokované, můžu vám to ukázat. Kde to, dáme si too many items a vidíte, že nemám permission. Vidíte, máme, napíšu ahoj a jsem hráč. Dobré, takže to. Doufám, že tady creeper nebude, já ještě nemám stále krumpáč, takže buď mi ho, máš dřevíčko nějaké? Dřevíčko mám. Hodně dřevičko a nějaké želízko máš? Želízko nemám, tu máš, si udělej kamen. A tyčinku? Tyčinku mám. OK, boss, takže tu menu ten vypneme, protože nám stejně nefunguje. Hop, 2 tyčinky, to nám bude stačit, dáme si k tomu to, ale fakt vůbec, ty vole, to bylo nějaké, co to bylo? To bylo nějaké nové, člověk. Au. 3 atak, damage? Jo. To je drsné, to ti píše i ataky, to jo, jsem taky jsem to viděl. Tak, já požeru. Ah. Jej, málem jsem umřel. Tak pojď nahoru. Tadyk. Tak to je dobré, to se mi líbí, že to píše ty různé blbosti, o tom jsem vůbec nevěděl. Jdem za Milanem, protože... Dones mi nějaké jídlo. Jo, ty jsi tam dole šel? Jo. Jsem tady spadl. Počkej, to je kde? Tady. Dolů, dolů? Jo, jo. Kde je ten blbec? Tu nic není. Ježíš, Milan, jsme se ztratili. Ježíš Maria. No, tu vrace. Tam je jaká trhlina velká. No, po celém zpátky. OK, už jdu. Dej mi jídlo. Jo, dobře, dám ti všecko, šefe. Hop, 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 hop. No počkej, to mi můžu něco vrátit jako. No, ještě nic nemám. No, tam za tebou jsem to dal. Máš? Jo. OK, uhlí tež můžeme požrat. Aspoň pozbírám XPčka. Takže, Milan, kde bys chtěl tak usídlit? Jaké jsou tvoje představy? Netuším, netuším. Uvidíme, co nám cvrnkne do nosa. OK, boss. Tak doufám, že se vám tahle série bude líbit. Sice ještě nevíme, jako co tady bude probíhat. Ale tak snad to nějak vymyslíme. Ajo. To se vždycky vymyslí v průběhu hry. Tak. Tak, a někdo mi zničil torčku, a to jsem byl já. Máš nějaké torčky, Boušu? Mám dvě, no. Jo, dobrý, tak to je dost. Já si vlastně můžu udělat, že? Jo, máš dřevo. 25 drobných. Počkej, budeme chodit společně, tě budu natáčet. Protože ať z toho lidí něco má. A rožní si, každý si očí pořád. A tam byla nějaká trhlinka, víš o tom? Vím, vím. Však to stěžíme tu všechno. Potěžíme to, pofaráme to. Jak starý faráři, nebo horníci teda. Já jsem farář teda. No to je další železo, paráda. Tak dneska bude takový kraftovací den, nebo těžící. Však lidi jsou zvyklí. Jo, jak byly ty naše začátky? Prostě jsme těžili, jak jsme stavěli ten hrad pod zemí, nebo ten sklep. To několik dílů bylo jenom kopání a strašně se vám to líbilo. Sice nevím, jak je to možné, ale asi jsme dobří, co Milan? Asi jo, asi určitě. Asi jo, tam je lava. Počkej, najdeme vůbec východ ven? Musíme si udělat nějaké cestičky nebo nějaké značení. Tak. Určitě najdeme. Vlastně my si můžeme z toho železa udělat i brnění, že jo? Jo. Tak, to je důležité. Škoda, že nejsme online, že byste nám radili, jak toho koníka chytl, jako mi to docela to zajímá, já si o tom fakt nic nečtu, já prostě vždycky to průbnu až ve hře, jako. Tak hodíš mu sedlo na hrob a stačí, ne? No jo, je to sedlo zeberu, jestli si dá už kraftit, napište nám, jestli se dá kraftit už i sedlo, protože když si to nešlo, no když si se to bralo struhel, že jo? Jasně, tak to bude i teď. A teď si myslím, že už by to mohlo jít i vykraftit, když už je to takové skoro dokonalé. Nevím, uvidíme. OK, boss, OK, boss, OK, boss. Takže, kde byla ta trhlina? No, to se mi zdálo? Já nevím. Lidi, počkejte, nevím. Já si jenom zatáhnu žaludky, protože já uvidím velký kulový. Tak, no, teď je to trošku lepší a Milan se mi nestratil, protože on je tady vlevo. Takže, určitě nám napište, jak se vám líbil náš videoblog. No, jak se tomu říká? Vlog, teda. Tam je díra, vlogísek, jak se vám to líbilo. Dokonce jsem četl, že jestli budeme dělat nějak častěji ty vlogy, Milan. Když bude pěkně, proč ne? Musíme se s Milanem sejít, no, to je ten kámen úrazu. A tu bychom si mohli udělat nějakou značku, že víme, že... Já nemám torčky už. Mám tam nahoru. Ať se tu... Ano, a tady je trhlínka. Ukáž? Jak sexy. Jo, jinak jste si mohli všimnout, že mám vypnout... Kam šel? Že mám vyplou animaci, mám to kvůli FPS, protože ten Minecraft je čím dál náročnější na PC, neboli na můj notebook. Jenom vypadli nějakou perlu. No, já mám dost. Ale my už tady bloudíme, my už nenajdeme zase východ. Ale najdeme. Kam jsi šel dolů, do tetmy? Ne. Radši tak pojď, jo, tu si. On tu těží, on tu krade lidi, on tu krade. Já nekradu, si půjču. Lidi, určitě jinak navštivte náš server, určitě to stavíme jenom pro vás. Budeme tam mít nové hry. Nevím, jestli to vám říct, co tam bude nového, necháme to překvapko. Já si myslím, že jak tohle video vyšlo, jako teď vyšlo, takže už by to mohlo být spuštěné, anebo to bude brzy spuštěné, nechte se překvapit. Je to časově náročné. Stopni to tam, tu je. Amen. Ty nemáš to, nemám klumpač, tak si klekni. Hop, hop, hop. Dobré, takže tím spočkej, tady byly někde ty točky nahoru. No však teďka jsme kolem toho šli, ježišmar. Jo? Jsi si jistá? Jo. Já jsem úplně v prdeli. No tak tam jsme nešli, tak tam je tma, ne? Já vím, já se jenom dívám. Jo, on se jen dívá, přitom, ježiš, kde to jsme pes zabloudili. Ale bloudíš ty? Jsem to tu našel. No jo, on si našel obkliku svině jedna. No a kravá. Zombík za tebou. Zombík? Zombík může být. Ty vole, kuku. Tady kraftovací bedna, co tu dělá? Jo, tu je, tady jsme, hop. Však jo. Hop, hop, hop. Tak, parada, dáme si tu, maso máme. Takže maso se mi mohli ještě usmažit. Potřebuji dřevo. Dřevo nějaké mám, tak to ti tady můžu prcnout, hop. Ten blázen to bude chtít asi tu, že? Hop. Hoď tam pécku a hodím tam železo. Hodíme tam železo, tu 40 kousků, no to bude na jeden cvičení úbor, to bude stačit, no možná na dva. Ach jo, no, tak jo, ach jo. Takže ještě nemáme den, no už se nám tam jasní, Milane. Takže my si uděláme brnění. Krompač si udělám ještě moment. No krompač bychom taky mohli udělat, že dva žele... No ty bys mohl kopat a já budu mečíkovat. Co ty na to? Ok. Ok, bus. Tak já ti dám nějaké masničko, jestli chceš. Hop, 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 3. Tak, jako jsem zvědav, kde se zabydlíme. Já jsem fakt zvědav na ty koně, úplně se na ně nemůžu už dočkat. Ale hej, bych tu mohl... Hej, máme kosti? Nemáme, co? Kosti? Nemáme. Ani hafíka. Tady je poušť, tady je všecko. Tady máme krásné všechno. Můžete nám psát do komentářů, co by se měli tak dělat. A my se zkusíme podle toho zařídit, jestli to půjde, a jestli to nepůjde, tak to nepůjde a můžete si... Chuchnout. Chuchnout, přesně. No. Takže tady máme železo... no to krumpáč mám. OK. Jo, tady je ta... Ahoj. Co? Ačkej, taťka tu je, taťka chce papíry. Takže vteřinku. Ježiš, to mám. Ok, já nemám pořád ty torčky. Já ti dám nějaké. Na to máš. Ahoj. Já ti můžu dát torček, kolik chceš, jenom maximálně 7, protože já taky chci mít něco. Ale Milan, trošku mluv, ať to není takové suchý. Co z Brně, co pojedeme na pražský Minecon, nebo Craftcon, nebo jak se to jmenuje? Nevím, uvidíme. Uvidíme podle času a jestli nebude práce, že jo. Určitě nám napište, kdy se to koná, ať víme, ať si uděláme čas a volno. A tady máme další železo. Tak. To vykraftíme. To se teďka bude konat někdy, nebo co? No někdy teďka za měsíc, nevím, nemám páru. Napište nám do komentářů, vy jste naši rádci, protože my víme úplný prd, jak se říká. No a moment, teď nemůžu. Nemůžu teďka, co je? Jak to, že nemůžeš? Teďka tady mamka zase vlezla, víš. Takže kde jsme to skončili? U železa. Těžím železo, co ty? Já uhlí. Uhlí? OK. Takže tady potěžím železo. Říkám, je to takový těžící den. Ale myslím, že to je takové zpestření. 2 měsíce jste nic neviděli, takže uvidíte, jak se krásně těží a profesionálně. Prostě kostka po kostce. Jo. Tak, ty vole, to je uhlí, to bychom mohli nějak prodávat. Někdo to, jo, vesničani to vykupují, ne? Uhlí to nevím. Jo, určitě mají nějaký dobrý kurz. To netuším. Netušíš? Tak, pojď ty šmejde. Pojď. Ne. Tak, co ještě těží uhlí? Ne, už ne. Už ne, ok, já jdu ven. Hop. A pojď zpátky do té díry. Ok, už letím za tebou, baby. Už letím za tebou, ty džíny jdou. Ta voda nám tady furt stojí, čověče. A to už jsem vám vysvětloval, proč. Protože máme začarovaný svět. Ok, takže dolů, kde to bylo? Očkej, to bylo v nějaké trhlíně, nebo? Kostlivec. O bože. Teď nevím, jak... Jo, tam se to svítí. Pavouk. Oh yeah. Já jsem killer. On je zabiják, počkejte, kde se on dostat do jen? Jsem úplně v prdeli, a tu, už jsme tu. Hopla, hopla, tak. Jej. Zase lučišník, další. Tak já mám želízko, tady mám 23. Tak já bych si mohl udělat brnění, co, když už jsem tu první. Mám ti všechno udělat? Můžeš. Dobré, jedny bodky, druhé bodky. Teďka to bude chtít jedno tílko, ať nám není zima v téhle... Mříž nechceš, že jo? Ne. Tak, jedno tílko je. Ale potřebuji ještě víc železa, člověče, to je takové náročné. Nepočaroval jsi nějaké železo? Ne, jenom 3 kousky. Jestli nám to nevyčaroval nějaký ten? Kdo? Nějaký Ukrajinec třeba. Pamatuješ? Jo. My jsme to nemysleli nějak vážně, jsme to mysleli legračně jenom. Tak, železo, ještě si počkáme tady. Tak, hopla, hopla, tak. Tak já postavím. Potřebujeme helmičky. Tak jsem blbej nebo... A sakra, chybí mi jedno železo. Si děláš prdel. Pop. Tak. Třeba nám pište i taky, co byste rádi viděli na serveru a určitě scháníme nějaké ty šikovné stavitele. Více informací se dozvíte na našem serveru a zeptejte se nás nebo adminů. Jo. Tak, počkej, takže... Jo, ještě těžíš? Já už myslím, že by to stačilo a mohli bychom se někam jít projít. Tak dobré, já tady ještě to těžím. Zbytečné to tady jede dlouho, ukáž co, já si teda dám helmu, to a... Kalhoty nemáme, no jo, kalhoty. Takže ještě si dám kalhoty Milanovi neuděláme, protože on si to nezaslouží, protože ten se jenom fláká a těží. Tak, jedny kalhoty sem. Tyjo, naště jsem to nezapomněl, jsem dobrý, musím se pochválit. Tak. Co chceš na tom zapomenout, jako jak se dělají kalhoty? No, tak celkově. Mílo, pojď, kde jsi? Nezdržuj. Ještě máme 35 minut, Mílo, pojď. Běžím. Pojď, už tě vidím. Mílo, pojď, hráč ti píše. Tak, super, Milan jde nahoru, hoď nám to ještě do pece. Ať nám to tam smaží, já na tebe hodím uniformu. 40. Ať ti to sluší. Do uhlí, jo, tam uhlí mohl dát, že? No. Tak, ok. A já ti udělám poslední kalhoty, potřebuješ udělat co? No, a meč. 3. Tak to, ty jsi dal nějaký rozežraný, ne? Jako ještě meč by si chtěl? Vždyť jsem tam dal 40 kousků, tak co chceš? Tak, tu máš kalhotky, ať ti nefučí na prdelku, ať si nenachladíš koule. Ok. Tak, takže ty bys chtěl meči, tak to bych si taky mohl udělat mečík a jeden krutáč. Jo, už mám. Počkej, a sekeru, na dřevo se taky hodí, takže aj sekera. Ty udělej víc pecí, máš ještě nějaké šutry, ukáž? Já udělám. Mám. Já udělám 2 pece, ty teď udělej 2 pece. Dobrá. Takže uděláme klik sem, klik tam a mi to vyjde asi na 1 pecu, ne? Tak. No 1 peca dořítí. Nevadí, já udělám 3. Tak uděláme si tady pěknou pec. Tam dáme polovinu železa, hop. Na nějaké uhlí by tam tež se hodilo. Uhlí sem. Tak, dáme půlku. Tak, tam už je, ještě tady. Hoď tam železo, tady je 7, 12. Takže můžeme dát na půlku to železo. Dáme tady, hop sem. Dáme tež půlku, ať je to rychleji. No. 4, 2, 4. Tady můžeme dát tež půlku, hop. Tak, ať se to využije. Takže, ty máš nějaké dřevo, Milane? Jo. Ok, tak mi dej železo. Ne, železo, já potřebuju dřevo. Já ti udělám sekírku, odnám již železo. Jo, hop, 2 a ještě ti přinesu. Dobré, mám 2 sekírky, jo. Dobré, 2 sekírky, 2 meče. Tak ať potřebuju železo. Jo, tady. Dobré. Ještě něco? Ti dám všechno. A už to bude vytavený všechno. Takže to beru, uhlí beru, uhlí beru, uhlí beru, uhlí, železo. A můžeme to zbourat, ty pece, to se taky hodí, ať si uděláme nějakou perníkovou chaloupku třeba. Tak, OK, to máme. Takže co teďka? Co teďka? Teďka by to chtělo nějaké ovečky a udělat nějakou psíka, postýlku. No. Počkej, ty meče, jo, už mám, dobré. Tady to necháme zahladit. Milan, počkej, nezdrhej mi. Dobré, a běž. Mě by zajímalo, kde bys tak typoval, že by mohli být ti koníci? Nevím. Kde by se mohli tak nacházet, ho? A shit, jsem spadl. Takže počkej, počkej, Milane, neodcházej mi, já se bojím. Já jsem tady spadl do žumpy. Ujej. Už jsem venku ze žumpy skoro. Tak tam zabít ty, tu kraj. Ne, já se tam bojím. A proč mě schazuješ dolů? Tak počkej, já zabiju i psa, pojď. Tak, tak hop, já tebe schazuji, prosím tě, kde jsi na to zase přišel. Hop, hop, a jdeme. Proč tam skáčeš dolů? No tak abych to přešel, ne? No, sorač. I'm sorry, baby. Tak jdem do džungle nebo do pouště? Či já vím, tak pojďme zatím do džungle a možná tu někdo bude. Třeba kdo? Třeba nějaká ovce. A nebo čič. Já chci kočičku najít. Jak se bude z toho ta kočka? Jo, rybku. S rybou. Tak. No tak to máme plnou kapsu. Tak těž. Tak hop, hop, hop. Jo, třeba Milan, počkej, tady... Tam je tam ovce. OK, jdeme na ně. A i meduza, nebo co to je? Uděláme si barvivo. Já chci ingout, pojď sem, ty šmejde. Hop, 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 hop. Tam má koule, ti povím teda. No. Jej, počkej, víš co, uděláme si to, počkej, nezabíjej je, uděláme si nůžky. Dostaneme víc vlny, víš? No, tak dobré. Ačkej, takže chceš taky nůžky nebo stačí? Já jedny uděláme. Stačí jedny. Aha, tak. OK. Já to tady rozbiju. Uděláme si nůžky a já jedu ostřelat. Pojďte sem, holky. Cvak. Ani to nebolelo. Doufám, že vám jde zvuk, já nevím. Snad jo, jestli ne, tak se strašně omlouvám. V dalším díle to napravím. Op. Tak. Co tady máme? Černou... Ale máš dřevo, stejně potřebujeme nějaké dřevo ještě. Jo, jo. Teda dřevo, sekírku. Sekírku, tak tě. No, tak je stříhej ty. Já už je stříhám, už jich mám dost. Můžeme si postavit hotel třeba, co ty na to? Jo. Nebo si uděláme něco pěkný, barevný dům. Tak, mám už ti dát to? Vlnu? No, můžeš. Já ti dám kraftovací bednu tady. Takže to a dáme kraftovací bednu. A dám ti vlnu, 13 vůlů. 13 vůlů. Čím víc, tím líp, ať můžeme se stěhovat. Ač ještě nějakou černou bych mohl mít, jo, ještě dva kousky, hop. Tak, to máš. Houbičky taky můžeme pozbírat, protože my jsme vegetariáni, takže musíme jíst tohle. Takže nůžky jsou tu. Akorát to je takové nervózní, jak neslyším ten zvuk, to mě teda mrzí lidi. Jaký zvuk neslyšíš? No neslyším hru, doufám, že vy to slyšíte, a jestli ne, tak prostě si to domyslíte, to už každý zná. Máme 4 postele. OK. Tak se můžeme jít vychrapat. Jo. A kde jsi? No, už spíš? Jo, ne. No, tak pokládej. Pararara. Já chci vedle tebe, Milan. No, co zase dal tak daleko od sebe? Hej. Dobrou noc. Dobré ráno. Tobě to jde, mi to nějak... co ti jde jako? Spát, mi nejde usnout. Já taky ne. Proč? You don't have access to command? Nebo co to? Co to je? Skáče ti to taky? Ne. Počkej, já si tu postel dám někde jinde. No. Vidíš to? Hned se tam k tobě a už usínám. Sladce a krásně. No, takže děj, já za to nemůžu. Hej, co to tam je? Takový velký kopec? Nebo se mi to zdá? Jo, dám se podívat. Jdem se podívat, já jsem tam viděl jen... krásný tu, ty vole, to je krásný útvar. Ty vole, to je krása. No to je krása, to jsem ještě neviděl. Dívej se, to je zvířat. Ten má Boris, má helmu, pojď se podívej, vidíš? Jo, já ho vidím, zlatou. Jdem na to. Tyjo, tak tu postavit takový velký palác. Vydusat to do toho. Pojď, pojď. Dej mi pavučinu, ty šmejde, pojď, pojď. Tak dobře, tak to zalomíme tadyk? To je, já bych to první proběhl. Ale jako tady to vypadá krásně. Vypadá to krásně. No, necháme to na divácích. My to teďka proběhneme a lidi mi napíšou, co ty na to. OK. A jestli se nám to bude líbit, tak půjdeme do toho. Počkej, sviňu zabijem. Pojď sem, čičí. Hop. Hej, ty zvířata nějak rychle chodí, ty svině, se mi zdá. Se ti jenom zdá. Tak, co tu máme? Tady budou i ty smaragdy, nebo jak se to jmenuje? No jestli jsme v Silent Hill, jestli jsme Extreme Hills, jo, tak to by to mohlo být, no. Já bych to zalomil tu. Když jsme se moc nepohlí, tady ještě budou hezčí místa možná. Dyňu taky, to budem prodávat. Na Halloween. Aspoň dvě, ať se neřekne. Takže co tu máme? Teďka jsme ve velkých horách, jo, OK. Milan je tam. Já bych šel tam nahoru na ten kopec a rozhlídl by se. Jdeme se podívat. Hlavně nezapomeň cestu, sypeš chlebíček za tebe? Za sebou? A jak to najdem tu cestu zpátky? Já nevím. Nevíš. Tomu člověku to všechno se do jedno. Mapy a bude to. No, to je taky dobrý nápad. Tak. Hop, hop, hop. Hop. Tak. Nějaké fakt extrém velké. Tak. Tam je jungle. Přeskočím to. Milan je tam, jedu za Milanem. Mílo, běž, utíkej, tam zde spadneš. Jako já fakt nevím, jestli do džungle, nebo tady na kopci. Tam je dokonce sníh, hej, my tu snad máme všechno. Sníh, jungle, hory, písek, no úplně snad vše, to je hrůza. Já vůbec nevím, já jsem úplně z toho rozpaku. V rozpacích. Já ne. Já ne. Tak Milan to zachrání, takže běž někam. Tak. Já už bych začal těžit diamanty, ale... On se diamanty v první díle, no ty se zbláznil. Nebo ne? Počkej, najdeme vůbec místo zpátky, kde jsme byli? Jo, tu. No, tu jsme vůbec neběželi. No tam jsou ty dýně, jo, máš pravdu, člověče. A tady jsou krásné samé tunely, co? Hele, Mílo, počkej na mě, už se mi ztrácíš. Hop. Sakra, hop. Shit, ty vole, to je sama díra. Počkej, ty jsi šel nahoru? Dolů. Musíme dolů. Počkej, kde je dolů? No tady. Jo, ok, jdu za tebou. Jo. Zvuk mi jde, ale v notebooku, teďka ve sluchátkách ne, tak jsem to z toho trošku vykolenej, ale vůbec nevadí. Tak co, už to našel jsi? Jo. No to je voda. Ok. Tady by mohla být čarodějnice. No, ona bývá někdy ale hluboko ve vodě, jako dál od břehu. Já jsem ji v životě nezabil. Ona mě zabila i v kreativu, svině. V čem tě zabila? V kreativu. V kreativu, jak to dokázala? Tak, ona je stará číterka. Tak kde to zapíchnem teda? Kdyby jsme to zatím zapíchli tady a potom bychom se podívali po poušti. Můžeme. No, do té skaly, no je taková pěkná, ne? Tak to je fuk. Najdeme si tam nějakou trhlinku nahoře. A udělali bychom si tam schody třeba. To by nemuselo být špatné být úplně nahoře. Však teďka jsme s tím až přišli. Já vím. Ale můžeme tunelem se tam můžeme prokopat nahoru nějak. Dávej torčky. Nemám krompáč. No, to bude krásné bludiště. No, a jsme tu nahoře. Skoro. Ale úplně nahoru jsem chtěl. Však teďka jsme tam až přišli. Jo, chefe, dobré. Takže kde? Tady bych to zalomil, v té jeskyni tady. Zatím, a bude to takové provizorní? Jo. OK. Takže nějakou předsínku by to chtělo udělat. Proč nemám lopatku, Milan? Jo, já se podívám tady trošku bokem. Já bych to možná udělal, Milan. Ačkej, počkej. Není tu nějaký vchod? Tu není zrovna žádný vchod. Podíváme se tu. Proč nemám kreativu, bych se chtěl teďka proletět. Hej, tu je lava, pokud budeme chtít. Můžeme jít do pekla. Super. Ačkej. Sakra, to jsou blbečí ty teda. Fakt nejde nic. Hop, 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 hop. Co bys si chtěl tak příště zahrát, až zase něco natočíme? Jestli vůbec. Netuším. Vůbec nic. Hunger Games bys se chtěl zahrát, čevečaj. No, potřebuji dřevo, mám dřevo. Dobré, já jdu za tebou, jdu ti pomoct. Kraftovací bednu potřebuji, tu mám. Ne. No určitě nám pište, jako kdybychom se měli zabydlet, jestli to máme více proběhnout, tohle místo, najít něco zajímavého. Já bych byl i pro, protože my vždycky se hned ukotvíme během 5 minut a už tam zhnijeme 10 let. Jo. Tak, co tady Milan tvoří? Kde mám... Proč nejsem vedle tebe? To zase nepůjde, Milane. Saď se. Saď se, že ne. A tu sekeru už jsem dostal, nebo nedostal? Nedostal. Tady, na. Já chci sekeru, já chci sekeru. Já si udělám svoji loďi tady. Svůj krásný kumbálek. Udělej si, co chceš. Cukrovou třtinu budeme potřebovat? No, určitě, určitě ne. Jo, to je na papír, co? Jo. OK. Tak já to tady trošku rozesadím. Mám tak... 6 kousků u sebe. No, tak to můžeš tady usadit k vodě. Ty vole, široko daleko žádný strom. Já mám 2 u sebe. 2 stromy nebo 2 dřeva? 2 stromečky malé. No a co s tím, jako, co s tím mám jako vyslat peřinu nebo co? Třeba. Já potřebuju tvrdý kvalitní matruš. Podíváme se do džungle, ukáž. Tady hned zničím tenhle strom, protože tady jen trošku už je napadený datlem, takže už by to dlouho nevydržel. Datlem? Datlem? Napadený strom datlem? To jsem ještě neviděl. No tak víš, jak to je samá dírka, to zaprší a to protýká jak cylindrem. No cylindrem, jak trichtýřem, nebo... Víš co, myslím, Milane? Jistě. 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 Kolik mám ještě želízka? Já mám 26. 26. No tak bychom mohli dát kyblík a můžeme si mě dají bránu do pekla. My ještě ani potřebujeme, do pekla ještě nepotřebujeme, ne? Nebudeme spěchat. No, nevím, uvidíme. Já nevím, jestli jsem to už říkal, napište nám do komentářů, kde se nachází ty koníci. Protože já jsem Johnny Well, cowboy. Tak, dáme si uhlí, teda dřevo. Tak. Chceš jezdit na koníkovi? Jo. Ty ne? Jo. No vidíš. Ty nevíš, co je dobré, prosím tě. Ty vůbec nevíš, co je dobré, boušu. Tak dáme si tu lehátko. Ne. Tak, tady si dám lehátko. Tady si dám lampičku, ať se v noci nebojím. Kde má tu kraftovací bednu? Tady si dám dřevíčko. Já potřebuju tady toto. Tak, tu si dám takhle. No, už jsem si chtěl kliknout kreativ, ale tam nemám, takže dáme asi tady, ať mi tu nelítá netopír, no teď jsem to posral, tak si dáme tak, jo, je tam člověče, já potřebuji, moje dřevo, tak uděláme si jednu tyčinku, tak uděláme si tak, uděláme si tyčinku, uděláme si 3, tak to je krása. Tady si napíšem co? Honzíkův pokojíček. Oh. Dívej, co tu mám, pojď se podívat, Mílo, pojď se podívat. On to tady krásný? Nádhera. Tak dobrou noc. A zavři! Bych tě mohl prcat. Mačkejte, tak to ne, to nejdomyšlený. Já si tady musím udělat knoflíček. Knoflík, jo, to by mohlo být dobrý. Takže, jak se dělá knoflík? To se dělá tak, že tam, jo, no ty vole, já jsem taky profesionál. Což není možné. To ne. Tak. No a vidíte to, krásně to funguje. Hop. Já mám pojď spát. Za chvilku. Ne, teď. Teďka nemám čas. Milo, pojď. Zhebneš a budeš mě hledat hodinu. A no. Zase ty tvoje souřadnice oblíbené. Víš, jak to dopadne? Já umírám, ty vždycky chcípáš, jak žebrak. Tak, dobrou noc. No. No. No, čekej, ježišmarja. No. Bože, furt. Tak, co ty tam těžíš? On už se kope dolů, dívejte na krtka. Víš? Božinku. Já jdu pro diamanty, já tady nebudu s nějakým tím. Tak, já bych si mohl udělat nějaký ten krumpáček. A Kamce. To ten soumrak musí mi dát nějaké železo, že? Já nemám. Železo? Nemám. Dělej, mordo, nemám žádné. Tě zamorduju během minuty. Rádu nebo co? Tímhle frajerům mají schody načitované. Ach, no, bože. Tam máš, dole. No díky, Fero. Bože. Já jdu nahoru, jo? Víš si kam chceš. Tak, co jsem to chtěl udělat, lidi? Jo, ten krumpač. Jo, to se dělá tak. Potom si dám tyčinku tak, OK. To bych mohl dát do bedny, protože to brzy ztratíme. Dáme to, vlnu, maso uvaříme, to dáme vlnu tady, maso taky uvaříme, kůži, dyňu, to tady. Stromeček, houby, cedulka a maso uděláme, kde máme pécku. Pécku máme tu, přihodíme další maso si nechám, protože Milan maso nemá rád. Jej, to je moje maso. Ale tvoje, kde za to přišel zase? Zase mi krade věci? No, to bych si nedovolil nikdy. To bych si nikdy nedovolil. Já jdu stříhat ovce, mně se to strašně líbí. Tak, počkej, bažiny, tam jsou slajmové, že? By měly být. Jú, počkej, mám pavučinu? Já mám. Kolik máš pavučiny? Máš 2? Já mám, ale nedám. Kolik máš? Máš aspoň fakt 2, že bych šel chytat ryby? Já mám, říkám. Dej mi pavučiny. Nemám. Dělej. Pro žebraky nemám. Tam si běž chytat pavouky. Dělej, dej mi. Milo. Nemám. Tak máš nebo nemáš? Kecal jsem. To je žít, co děcka. To je soukromní akci. Ach bože, 21 fps, no nádhera, kořátko se tady topí, nechám tě utopit a pak si tě vyzvednu. Protože tak chceš ty pavučiny? Tak děláš si mě prdel, vole? Tak já mám 2. Dobré, tak já už jdu. Já mám všechno. Dobré, já už letím. Já si udělám průd a jdu chytat ty, biby. Protože file, no, už jsem tu. No, teď si tam vem. Jsem tě hodil do truly, nechceš, abych ti je dal do ruky ještě. No tak. Jak miminku. Chtěl, no ale tak. Kam jdeš teďka? Kopat. Tak jdi kopat, protože to je tvoje oblíbený. Já potřebuju ale nový krompáč. Už jsem ji rozbil. Tak, já si udělám, víte co, já si udělám struha, takže ty vole, si děláte prdel? Ne, co? Tak, tak. Ah, už jsem nevěděl, jak se dělá prut, víš, ale už vím, protože jsem chytrý kluk a jdeme si zachytat ryby a půjdeme někoho nachytat. Tak, chytneme někoho? Koho chceš chytat? Já nevím. Asi nějakou rybu. Tak se podíváme. Milan, řekni nám jakou pěknou příhodu. Pěknou příhodu? Nevím, co bych řekl. Něco dobrýho. Mám vajíčko. Super. Tak co, chytne nebo nechytne ta mrcha? A teď nevím, jestli ta kočka má rád syrovou rybičku, nebo... opečenou určitě. No, opečenou, jestli to je nějaká rozmaz... A, mám tě. Tak, necháme si ještě jednu rybku, kdyby náhodou... Nejraději má výskaz. Výskaz? Nebo jak se to jmenuje, no. Tak, mám dvě ryby, paráda. To byl fofr. Někdy si s ním člověk dupe, že se na to radši vykašle a jde to koupit do Teska třeba. Ale nebo do Kauflandu. Tak já půjdu proštudovat jungle, protože tohle kopaní není nějak moc extra zajímavé. No dovol. Však když budeš chtít diamanty, tak ti ukážu, tak prostě. Mně stačí emerald, já to potom vyčenžuju. Tak, ukážte, co tu je. To je díra. Díru ne. Tak, já bych mohl pozbírat ty dýně, co rostou na tady ty lampičky. Kokosbín, nebo jak to je? Jo. Tak. Zatím nic extra zajímavého. Čičinka taky ne. Jak budem říkat micince? Nevím. No víš, Milane. Ty jsi nějaký unavený, že? Povídej. Trošku. Trošku, a z čeho, prosím tě? Z tebe! Ze mě? Co jsem ti zase udělal? Všechno mi krádeš. Ne, já s tím půjčuju, ty to furt neznáš? To pravidlo? Takové ne. Tak, a je tam lukostřelec, tak pojď, na smrt. No, jsi tu schovávaj ve stínu, no jo, pojď, ty šmejde. Děj, bang, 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 bang. No, no jo, si kálo, kamo. Tak, jsem na pouští. Lukostřelec. Tu je kočička, počkej, ale já musím to kostlivce. Pojď, a teďka si dám či... F3... Je dokonce dvě kočky. Ty vole, tak to bude ještě kopání a kopání. Tak zkusme tu druhou chytit. To je na 10, že vlastně? Co? Dia? Mhm. Tyhle, teď nevím, jak se ty kočky chytají. Jestli na ně mám písknout... Ještě za oca a za sotvé. No jo, teď mám prašit, nebo co? Ježi, no, už fakt nevím. Ona se mi ještě schovává do písku. Co ti je? Pojď, pojď. Čičí, pojď. Kdybych tě tak viděl, pojď. Pojď, čičinko. Nebuď hlupá. Čerstvě vytažená z vody. Pojď. Mici, pojď. Nechoď. Já už mám diamanty. Fakt? Ne. To je prdel. Pojď sem, čičo. No, ahoj. Koho tam zdravíš? Teta přišla. Čiči, pojď sem, neser mě už. Mě to sežeru sám a bude. Hej, tak je blbá nebo jaká? Pojď. Je. Protivná. Kráva, pojď sem. Pojď sem, seru na tebe. No, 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 pojď. Jo, já mám kočičku. Ježišmarja, jsem si ji zabil malem. Pojď. Počkej, co tě do ruky. Tak pojď, Čičo. Budeš mě chránit. No pojď, pojď, Čiči. Já mám první kočičku, hurá! Takže myslím, že můžeme slavit. Milan, mluv, nebo si tady budu povídat sám ze sebou furt. Jo, jo. Jo, jo. Hm, tak já nemůžu, já se soustředím pekelně. Našel jsem pyramidu, Milan. Tak kdo bude mít první diamanty, já nebo ty? A tak to... určitě já. Doufám, že to není vybrakované. Protože to vypadá tak divně. To může být vybrané, když jsme tam ještě nebyli. Tak piráti z Karibiku třeba. Mhm, tak to, tak to. Tak, jdeme se teda podívat, co nás tu čeká. A nemine. No a železo, parada. High five. Tak, dáme si tu torčičku, na to lidi vidíte. Určitě no. Nebudeme skákat na tu desku, jak Milan blbec kdysi, jak si pamatujete. Ty jsi mi tam vzduchl, pokud si pamatuješ. Pokud si dobře pamatuju, tak si mi tam vzduchl. Tak, 7 zlata, 2 železa, mám tady tu, jak se tomu říká. No zlata mám dost, čověče, co si udělám? Já bych si udělal nějaký náramek třeba. No, kostičky, tak máme i pejska, no žádné dio, no tak to jste mě pěkně nasrali. To jste mě nasrali, děcka. No, proč to udělám sekerou, sakra. Tak, uděláme to sekerou, to bude 1, 2, 3, 4, zigzag. Tak, bych si mohl ještě trošku ten vápenec bych si mohl sebrat. Z toho si udělám pěkný pokojíček, jako. Kočičko. Ty se dostaneš ven, že? No ta kočka umí lezej potom, ne? Po stěně. No jistě, jak Spiderman. Spiderman a spadl, no už nemám, ale to víš co. Ne. Krumpáč, mám. Dobrý, a teď jak se dostanu ven? Takže to si uděláme tak lišácky, uděláme tak. A nebo nevím, jo. Tak. Víte, kdo síká do kope jámu, sám do ní padá, nebo jak se tomu říká. Sakra. Co jsi spadl do jámy? No, furt jsem tu, ale jsem se tady vykopal, až jsem si odkopal cestičku nahoru. A tak si jáma teda, jsme všichni věděli už. Sakra, jak ven? To je otázka, jak ven. Čičo, pojď a neseď tam. Protože tě tam vážně nechám. Tak co už něco natěžil aspoň? Spíš. Povídej. 4 diamanty, 2 emeraldy. Tak. Vlnu. Mám počorovat a vlnu. A co vlnu? To jsem nějaký asociál. A teďka kde je východ ven? Tu venku je tma? Asi jo. Víš, co by tu mohli přidat do Minecraftu? No, co? Mohli by tu přidat torčku do ruky, víš, že si budeš svítit na cestu. No tak. To by bylo dobrý, člověče, ne? Tak to možná bude v těch modech, to možná bude. No já nechci žádné mody, já chci original Minecraft, tady je východ. Jsem to našel, schody tady teď nechám. No, a teďka Honzo najdí cestu zpátky, že jo? Podíváme se, kolik máme času. Ještě máme 3 minuty, člověče. 3 minuty? Tak lidi, já to tady ještě, já se podívám, kolik mám místa na harddisku. No, se podívej. Sakra, se podívám na Fraps. Dobrý, natáčím to v dobré kvalitě. Už jsem si myslela, že jsem to postrádala. Dobré, já to tady se ještě požeru, protože už mám hlad, nemůžu ani chodit. Milan mi za chvilku řekne jeho souřadnici, protože já jsem úplně v dupě. Takže to tady proběhnu. Ale za co? Dám ti rybičku. To si strč. Víš kam? No kam, povídej. Do zadku třeba. Já musím najít koníka, já si ho osedlám a já tam potom přiklušu k tobě. Takže počkej, tyž mi jde. To nenajdeš. Jak nenajdu? Snad se mě nebojí, ti šmejdí. Craftu je dost. Možná našel zombie spawn. Jo, to by bylo dobrý, to bys mu udělal XPčka. Bo tady slyším zombíky někde. No jo, ale jestli, no, jestli to je někde na zemi, tak je to na houby. To potřebuje nějakou výšku. To potřebuje kolik kostek, to víš ty? Hodně. 30? Asi. To je nedostačující odpověď. Jo, tak to je potom špatný. Ty vole, ti mazlíci tu nikde nejsou. Víš, kam bychom se mohli to umístit? Tam, kde najdem koně. Ah, tady je ta čučoretka. Nebo jak se to jmenuje? Ten potkan kamenný. Jo? Tak to je dobrý, člověče. Zase, jo. Potkan jeden škaredý. Milan, řekni mi souřadnice, prosím tě. Ale nepotřebuji vědět patro, jenom ty tři, ty dvě. 159. No. A minus 400. Ty vole, jsem tolik? Jsem půl kilometra od tebe. A už tam jdeš? Už letím do tebou, tak čekaj. Ká. Tak až tam budeš, tak řekni. Jo, tam jsou. Rozloučíme v pokojíčku. A bude to pěkně vymalováno. Tak. Dělám prdel, vole. Co? Ty souřadnice. Si děláš prdel? To je vůl, zase mě nachytal. No tak dělej, vole. 396. Počkej, já si udělám psa. Ti sedu na psa. Tak, no, takže kolik? 395. No. A 78. 375 to vrchní, jo? Jo. 390. Jo. No jo, to bude, takže lidi, to mi to zabíjí. Netuším. Psíku, zabij ho. Emerald. Máš emerald? Ok, já mám dalšího psa. Pojď. Pojď, Samueli. No, to už máme 1 hodinu natočeno, takže lidi, já jen doběhnu domů a můžeme jít spát. Takže 395. Na 80. Ty vole, na 80, tak to jsem se pěkně... Jestli zase neděláš ze mě srandu, co? Přiznej se. Ne. Už končíme, jinak kdybychom měli ještě půl hoďky, tak tě tam ty první souřadnice bych ti nechal. Já myslím, že byly dobré, že nebyly tak špatné. Jo. 395 a to spodní? 80. 80, ty vole. Oh shit, oh diamant. Oh shit, tady je velká trhlína. Oh, druhý diamant. Vyměním za 2 zlata. A jsem první, kdo má diamant. Oh yeah. No, já jsem spadl do díry, sakra, pomoc. Já tež. Já se bojím, ale jdeme tu. Takže seberu meč do ruky. No ty vole, si děláš prdel. Si děláš prdel, ne? No tuž je ten nějaký známý poloostrov, kde jsem asi česal ty ovce. No jo, ty jsou ještě holé tady. Tak já ještě trošku tež stříhnu, hop, pojď. Ještě ho stříháš? Víš, co bychom mohli pozbírat trávu a nějaké to obilí. No, to bychom mohli. Tak, já tady pozbírám travičku. Na začátek to bude stačit. Dobré, jdeme. Takže to bylo 395, že? Mhm. A 90. 80. Jo, no, já už ještě pítím, baby. A já už jsem na 10. Tak pojď nahoru a rozloučíme se. Okay. Brouku. Tak, ještě tady můžeme rozmnožit cukrovou třtinu. Tak, dáme cukrovou třtinu. Tak, cukrová třtina je zde. Co to tam totiž o 106? No, jsem skákal nahoru. OK. Já už jsem doma, zlato. No, já už tež. Tak. Tak, maso ještě usmažím. Kůži dám tu, to dám tu. Maso si nechám, protože to nikomu nedám. Rybu dám tu, travu tu. Ježíš, mám jsem ti zabil kočku. No to snad ne, to bych tě pěkně vykuchal. Tak. No, takže tady dávám diamanty. No tam dávám všechno. Děkuji vám zlata, čověče. Tak, v příštím dílem si uděláme pěknou zahrádku. No, můžem. Takže lidi, my se s váma loučíme, určitě nám pište do komentářů, jestli si máme proběhnout někam dál, jestli máme tady zůstat, co máme dělat, pište nám krásné rady, my se podle toho zařídíme a doufáme, že zase bude příště u dalšího dílu. No, doufám, že to bude někdy brzy, že to nebude za 4 měsíce. Dobře, mějte se krásně a fanfárově, ahoj. Ahoj.